Dobrý den, den 87, 5. srpna. Já jsem spal v budově místního kostela, respektive v jejich tělocvičně, jak bylo vidět včera. Tohleto je jejich kostel, jmenují se Word of Life, církev. Word of Life. A já jsem si po snídani podíval, tady je jedna prodejna sportovního zboží, kde by mě mohli vyměnit ponožky, jestli budou mít ten stejný typ a velikost, protože se mi v nich udělala džoura. Takže ani americké ponožky nevydrží věčně. Tady to mám ukázaný. Na nechtu, teda od nechtu se prostě udělala džoura. Tak já to jdu zkusit, jestli mi je vymění. Uvidíme. A pak nákup v Dollar General. A přebalím si to ještě v kostelu, respektive v tělocvičně. Tam je perfektní stůl. A může si to tam člověk pěkně přetřídit. A pak naspátek na trail. Tak jsem v krámu a funguje to. Řekla, ať si beru, jaký chci. A vyměním je kus za kus. Takže jdu na výběr. Mají tady skoro všechny, nemají tam ten... Oni jsou stejný, akorát ten obrázek PCTčka tam není. Takže si vyberu nějaký. Nějaký pěkný. Tak to mám radost, ponožky vyměněný. A ještě jsem si koupil plynovou bombu, co potřebuju. Aby jsem tam udělal aspoň nějaký trošku kšeft. A teďka potraviny a přebalit, podojit, podestlat a na trail. Tak je 12, já se teprve vykopávám ven, ono to tak bývá ve městě. Než jsem došel pro ty ponožky, pro plyn, na nákup, než jsem to přebalil, pak jsem si ještě zašel kalhoty, protože jak jsem si koupil ty v tom bazoši, tak jsou moc těžký a jsou tady vedra, takže ty vyhodím a zkusím chvilku chodit s tímhletím zašitým. Vypadá to velmi odborně zašito. Tak jsem zvědavý, jak to dlouho vydrží. A jinak bylo to tady fajn, ale už musím padat. Tak, máme 1:45 a já jsem se teprve vykopal. Ono to prostě tak je, no. Než člověk nakoupí, než to přebalí. Ty kalhoty jsem zašíval do sportovního krámu. To prostě, ono se to moc neurychlí. Tak, jdu na stopa, je pěkný vedro, takže doufám, že nebudu na silnici moc dlouho. Tak tamhle, jak vzadu odjíždí to auto, tak mě hodila na trail. A opět jsem prostě nejela, ale zastavila mi a říká, chceš hodit na trail? Říkám, jasný, tak mě jsem prostě odvezla, je to 10 km. A jede na zpátek. Paní učitelka na střední samozřejmě byla v Praze, jo. Říkala, že Charles Bridge is amazing, takže jsem jí to odkýval. Amazing je. No, takže asi tak. Super. Tak, vstupuju do Bernie Falls State Park. A asi se půjdu na vodopády podívat. A ještě takový poznatek. Byla to příjemná ženská. Oni mohlo být tak 45-50. A jak jsem říkal, učitelka. A naspátek, jak mě vyhodila, tak tam stopovala nějaká holka. Takže čekala. Ale zrovna ji nabral někdo jiný, jo. A
jenom ty rozdíly jako kulturní rozdíly, jo. Takový až srandovní. Tak ona říká, je, tamhle stopuje holka, tak jestli ji nevezmou, tak já ji hned vezmu. A pak se zarazila a říká, omlouvám se, že jsem tak sexistická. To je jedno, že to je dívka. Jo, to jsou prostě věci, které nás absolutně mě prostě nenapadnou. To je prostě úplně mimo mísu se někomu omlouvat, že někoho označil za dívku, která sama stopuje. Že to je asi jako, že jí chtěla hned pomoct, protože je dívka, tak za to se omlouvala teda. To je taková ta superkorektnost v praxi. A jinak byla fajn. Jinak včera večer jsem si docela dlouho povídal, asi do 11 nebo do 11:30, s tím Jeffem, co tam byl jako jediný ještě ubytovaný. A já mu říkám, ty nejdeš spát, protože já jsem měl koupený pivko, že jo? 3 teda. A on říkal, ne, že nemůže usnout, že má problémy a tohleto. Což na Američana, když takhle řekne, jinak je vždycky všechno great a amazing. Tak jsem si ho vyslechl, říkám, ať se vypovídá, že si musí dát pár dní tady od nás, že už tam je druhý nebo třetí den a že se mu utopil kamarád, nejlepší kamarád, s kterým je od malička vyrůstal, že si šel zaplavat někde v nějakých vodopádech. On je původem z Montány, takže někde tam. No a samozřejmě byl tam s holkou, tak se snažil zamachrovat, no tak přeplaval řeku tam, to ještě zvládl. A na zpátek, když plaval, tak prostě to nedal a utopil se a je to asi 3 dny, říkal, nebo 4 dny. Ještě tělo nenašli, protože jsou tam vodopády a takže se tam z toho nějakým způsobem psychicky dostával. Takže byl takový rozkoplej, přes noc tam si četl a poslouchal hudbu. A pak, když jsem šel nakoupit dopoledne, tak to spal. Tam v křesle usnul. Takže bylo vidět, že je trošku mimo. Ale bylo hrozně fajn. Tak jsme ještě kecali, pak mi ještě pomohl teda dobít ten telefon. Protože T-Mobile stále nezvládá české platební karty Visa. Tak jsem mu dal cash, on mi to tam dobil. Takže super kluk. No a takovouhle věc řeší, no, že neví, jestli bude pokračovat, že neví, co má dělat. Takže tak, no, tak jsem se z toho taky vypovídal, jak se to dá rychle všechno změnit v životě. Ale tak to víme, že? Po dlouhé době vidím takovouhle pěknou oblačnost. Jinak bylo pořád jasno.
Jo, tak tohle to je čistá voda. Tak se jdeme na to podívat. Musím teda říct, že jsem odvykl klasickému turistickému ruchu. A tady byla jednolitá kolona před parkovištěm, který čekali, až někdo zase odejde. Takový zvláštní pocit. Tak, vodopády pěkný. Ale slovy Cimrmana, že bych to musel vidět dvakrát. Ne, opravdu pěkný, ale naprostý kulturní šok. Nekoneční zástupy lidí, Indů, klasika, Indové s igelitkama, spuštěnýma hudbama na hlas. Takový náraz. Ani se mi tam nechtělo moc natáčet. Bylo to takový silný zážitek, ale bylo to moc rychle. Z toho, jak člověk v podstatě nepotkává lidi na trailu, potká jednoho, dva. A teďka tohleto byl to mazec. A 100 metrů od oficiálního okruhu Bernie Falls a už zase neuvidím nikoho, protože to už je dál trošku, takže teď už tady si myslím, že do večera nepotkám nikoho. Tak je 8 hodin, tohle je Rock Creek, tady naberu vodu a začnu hledat, kde složím hlavu. Jako já mám rád vzdušný kempoviště, jo, ale tady se člověk by se špatně překulil a byl by to letecký den, tak to ne. Takže tady ne. No, nebejt těch komárů, tak by to šlo. Tady si postavím stán. A jdu zalehnout. Co taky jinýho?